S drogerií jsme v kontaktu denně a nedokážeme si bez ní představit život. Bohužel většina klasických produktů... Ty uzovky. Dobře, tak ještě jednou. S drogerií se setkáváme denně a nedokážeme si bez ní představit život. Bohužel většina klasických produktů, které jsou nejvíce nabízeny, obsahují často látky, které můžou způsobovat různá onemocnění. Proto můžeme chemickou drogerii nahradit přírodní. Ta tolik neznečišťuje prostředí svými odpady a ani na pokožce nezanechává zbytky chemie. Povíme si, v čem je problém běžné drogerie, jak ji nahradit a také vám ukážeme několik receptů na domácí ekodrogerii podle nich od nakladatelství Kazda. Jelikož ideál krásy je v dnešní společnosti stále důležitější, vznikají další a další přípravky pro péči o naše tělo. Roste tak i spotřebovaný a vyhozený často plastový odpad. My používáme ekodrogerii, kterou nakupujeme v bezobalovém obchodě do vlastních nádob. Zatím jsme si ji neskoušeli vyrobit, ale díky těmto knížkám jsme pár receptů vyzkoušeli a je to jednodušší, než jsme si mysleli. Knize se dozvíte o jednotlivých přísadách, které často potřebujete k výrobě domácí ekodrogerie. Také se dočtete o tom, jak je uchovávat nebo o jejich trvanlivosti. Všechny recepty byly testovány a zkoušeny, ale nebyly prováděny všemožné testy a výzkumy na různých materiálech. Může se stát, že nějaký recept vyzkoušíte a nepodaří se vám na první pokus, nebo třeba vůbec. To ale neznamená, že byste to měli zahodit a už to neskoušet, pokud v tom vidíte smysl. A zkoušíte-li něco nového, je lepší začít s malým množstvím. První bychom rádi zmínili metodu no poo. Je to z anglického no shampoo. A z toho vyplývá, že při mytí vlasů nepoužíváme žádný šampon. Já mám zkušenost s tím, že si vlasy myju jen vodou a čas od času je opláchnu jablečným octem. Když chcete jít tomu, co možná nejšetrnější cestou mytí vlasů, tak se nabízí mytí žitnou moukou, což je v podstatě taky no poo. Žitnou mouku velmi jednoduše seženete v bezobalových obchodech a ani za sebou nezanecháte stopu odpadu. Ale před každým mytím je potřeba si směs vody a mouky připravit znovu. Ovšem, pokud jste jako já a vašim vlasům nevyhovuje ani jedna z těchto metod, tak je možná na čase vyzkoušet starý dobrý šampon, ale pouze z přírodních ingrediencí. Nechci si ale vlasy mít denně, a tak mezi jednotlivými mytími používám suchý šampon. V běžných produktech ústní hygieny, jako jsou zubní pasty nebo ústní vody, často jsou látky, které způsobují alergie, dráždí pokožku, anebo můžou být původcem rakoviny. Ale samozřejmě jako téměř všechno můžeme využívat přírodní varianty. Dají se sehnat přírodní zubní pasty i ústní vody, a to vše do vlastních nádob. Já vůbec nevěděla, co čekat. A je to prostě slaný. Kokosák si čekala. Jakože je to dobrý. Ale tak trochu... Ve valné většině případů obsahují běžné deodoranty, hliníkové soli, parabeny a další toxické látky, které ani nedokážeme přečíst. A tak používáme deodorant ve znovu doplňovací skleněné nádobce a pouze z přírodních ingrediencí. Když voda z praní odtéká do kanalizace nebo septiku, tak společně s ní odchází častá chemie obsažená v pracích prostředcích. Když budeme používat různé přírodní alternativy, o kterých vám za chvilku povíme, tak se v septiku může pomocí bakterií, které se tam přidají, rozložit na nezávadnou hmotu. A také z oblečení na kůži nepřicházejí zbytky chemie z praní. To dáme! Když voda z praní odtéká do kanalizace, tak společně s ní... Tak společně s ní odchází chemie, která je v těch pracích prostředcích přece. Jo. No ale když budeme používat přírodní alternativy, tak se v septiku pomocí bakterií můžou rozložit na nezávadnou hmotu. Chápeme se. No a také pak s oblečení přece na kůži přichází z chemie z praní. No právě. Když povídali jsme naši mamku, co používá ona.
prací soda, perkarbonát na bělení a prací gel z mýdlových ořechů na barevné prádlo. Někdy používá i ocet nebo mýdlové vločky přimíchané do sody. A na naše vlněné kousky oblečení používá přípravek na vlnu. No a když se prádlo pověsí ven, tak krásně voní čerstvým vzduchem. A nebo můžete přidat éterické oleje v biokvalitě. Místo toho, abychom museli používat několik chemických čističů v domácnosti, si můžeme vyrobit jeden z octa a vody, anebo další z octa a citrusových slupek. Takovou ekodrogerii můžete sehnat jak v bezobalových obchodech do vlastních nádob, tak třeba na internetu. Všechny přísady, které jsme my ve videu použili, také seženete bezobalově. A v popisku videa máte odkazy na různé stránky, kde v ekodrogerii můžete koupit. Mnoho lidí si může myslet, že eko nebo přírodní drogerie je dražší než ta, kterou seženete v každém obchodě. Ale je to přesně naopak. Přísady, ze kterých se dá vyrobit, jsou často i o dost levnější, než to by byly toxických látek. A pokud nechcete nebo nemůžete vyrábět, tak i koupená, už vyrobená přírodní drogerie není dražší. Vaší peněžence její používání dokonce uleví. Když dáme tělu možnost a čas zotavit se z používání chemie a nastartovat přirozené mechanismy samoregulace, vystačíme si s menším množstvím produktů a přesto se budeme cítit skvěle. Věříme, že některý z receptů vyzkoušíte nebo se inspirujete dalšími v knihách od nakladatelství Kazda. A budeme moc rádi za odběr, like a sdílení.